chtěli navázat na předchozí domácí výhru proti Hradci Králové. Baník zase vybojovat první venkovní body v sezóně. Trenéra Hapala ale zaskočili zdravotní problémy Tanka na předzápasové rozcvičce. A tak ho zastoupil Almáši. Ostrava v úvodu zápasu držela míč a ve 13. minutě si vypracovala první šanci. Pondefeho centru hlavičkoval Buchta. Klokani zase hrozili z protiútoků. Po Smržově centru prodlužoval na zadní tyč Puškáč. Prekopuš se k míči nestačil dostat. Za dalších 5 minut se Rigo vyháčkoval z obležení protihráčů a předal míč Boulovi, který natáhl k úžasné pumelici a Jedlička s problémy vytáhl balon na břevno. Almáši nedorazil balon do sítě. Pak vyrazil dopředu Dostál, navedl si míč doprostřed a levačkou vystřelil o metr vedle. Ke konci dost bojovného poločasu si Kubala šikovně převzal míč, zasekl si okolo Hybše a prověřil Jedličku. Po přestávce se pokračovalo v podobném, dost urputném způsobu hry. Až po hodině zápasu přišla další šance. Rychlý protiútok Bohemian stáhl Matoušek, nakonec vypálil z úhlu mimo tři tyče. Za dalších 10 minut po opětovném průniku zprava si Smrš chystal míč na střelu, zezadu už na něj dorážel Boula a domácí hráč padl na zem. Penalta z toho ovšem nebyla a Prekop zakončil do letáčkových rukavic. Nedlouho na to Evertonova štiplavá přízemní rána protáhla Jedličku. Když už to vypadalo, že se diváci gólu nedočkají ani do dalšího dne, natáhl Hrubý k centru, našel volného Křapku a ten hlavou zakončil za letáčka. 1-0. Na hřiště se ale v závěru zápasu dost nezvykle dostal Tanko, který těsně před úvodním hvizdem vypadl ze sestavy. Hezky se narazil s Almášem, předal zpět Šínovi a ten laserově přesnou ranou k tyči srovnal na 1-1. A to byl taky konečný výsledek zápasu. Baník tak má první venkovní body v sezóně. Deník Sport ohodnotil úroveň